Nech to tam. Zendu, já ti natáčím. Kde si běž pro ten dárek? Porosti poštáře. Karolsko, Karolsko. To je nádor. A ti to nespadne. Já asi vím, co to je, Zendu. Mobil. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Jdeme? Škubnitá. Je to mobil? Jo. Jo! No, já jsem si přál tady ten, přesně tady ten. Otevři si tu krabici, než ti to spadne, už se stalo. Proč držíš ten papír v té ruce? Tam máš ten otvírátko, hele.